Ptačí park Josefovské louky je unikátní ptačí rezervací České společnosti ornitologické, která chrání mokřadní přírodu, především mokřadní ptáky. Nachází se na okraji města Jaroměř, poblíž pevnosti Josefov, a je vlastně specifická tím, že se tady nachází starý unikátní zavlažovací systém, kterým vlastně ty mokřady vytváříme. Vlastně zastoupení motýlu, zastoupení ptáků, zastoupení obojživelníků tu nesmírně narůstá. Například na začátku projektu tu byly jenom 4 druhy obojživelníků, dneska jich tu máme 8. Tenkrát se dali spočítat na prstech rukou, dneska jich tu jsou stovky, tisíce. Na začátku projektu to bylo zaznamenáno jenom několik desítek druhů ptáků. Dneska jich máme na seznamu 175. To území vlastně zadržuje enormní množství vody. I v období největšího sucha v létě to území úplně nevysychá a pořád slouží jako taková oáza života pro ptáky, pro obojživelníky, vášky a motýly. Ten zájem vzrůstá, lidé přispívají čím dál většími finančními částkami a my kupujeme čím dál větší části toho vytyčeného území. Když sem přijdete ráno během největšího letního sucha, z ptačího parku stoupají oblaka páry, které se dále rozlézají do okolí, chladí okolní vesnice, takže funguje to jako taková přírodní klimatizace. Zároveň je to přirozený rezervoár vody, když dochází k vysychání krajiny, voda v téhle řeční nivě pořád je tu pořád zadržena a vrací se přirozeně zpátky do říčních koryt, takže neustále dotuje místní řeky vodou.